Pokoj a dobro. Zdravím vás z našeho roudenského kostelíčka. Dneska mám na srdci jedno takové téma. A to důležitý téma, protože kdybych řekl, že kdybychom tohle téma chtěli vynechat a opustit, tak vlastně jsme si zavřeli cestu. Je to odpuštění. Pán Ježíš říká, jestliže ze srdce neodpustíte těm, kdo se provinili proti vám, ani váš nebeský Otec vám neodpustí vaše provinění. Neodpuštění moje vlastně způsobí, že si zavřu cestu k odpuštění od Boha a člověk sám sebe nevykoupí. Člověk neumí žít tak bezúhoně, aby mohl říct, já mám právo na nebe. My jsme naprosto závislí na Boží milosrdenství, na tom, že Bůh ve své lásce a dobrotě prostě řekne, odpouštím ti, přijímám tě, protože tě mám rád. Ale jestliže já sám se zavřu odpuštění, jestliže já sám odmítnu, odepřu odpuštění někomu druhému, tak vlastně jako se tím diskvalifikuju z tématu láska. Láska všechno odpouští. Láska nikdy nad nikým nezoufá. Láska přikrývá množství hříchů. Láska se trápí tím, když něco je špatně. Ale když je něco špatně, tak se nestaví do role soudce, ale staví se do role podpory. Nalomenou třtinu nedolomíš. Doutnající knot neuhasí. Pán Ježíš přišel, aby zachránil, ne aby odsoudil. Říká, napodobujte mě. Učte se mojí lásce. Milujte tak, jako já. Milujte i svý nepřátele, žehnejte a neproklínejte. Modlete se za ty, co vám ubližují. Když někde je něco špatného, zlého, nebo vůči vám zlého, tak neudělejte tu chybu, kterou udělal ďábel, že se postavil do role soudce. Začal věci posuzovat. Já určím, jak to bude. A jak dopad, že? A on se snaží do této šlamastiky nás dostat. Takže jedno z velkých pokoušení zla nás lidí je oklamat nás a uvést do takového falešného pocitu spravedlnosti. Já tady rozhoduju. Jo, už ten Adam říká, já za nic nemůžu, já nic, já muzikant. To Eva, ona mě svedla, ona za to může. A Eva zase neříká, tak já jsem to teda udělal. Ne, ona řekne, ne, had mě svedl. Vidíte, jak už to zafungovalo. Jo? Takže tohle je strašně nebezpečná věc, když my místo, abychom řekli, tak jo, tak třeba tohle jsem zkazil, tohle je moje chyba, nebo tohle vidím, teďka zpětně mi třeba dochází, že to vlastně je špatně, nebo bylo špatně, tak to musím uznat. Ale prostě jakoby jít dál, jo, protože Bůh odpouští, ale u druhých lidí já nemůžu se postavit dole a říct, tak, a ty jsi zřešil, a ty jsi tohle udělal, a už si u mě skončil, a pocať. A ne, Pán Ježíš nám do nekonečna nabízí své milosrdenství. Je to moře milosrdenství, který pojme všechny hříchy celého světa. Ale jestli já do té lásky nevstoupím, takže já sám budu chtít být láskou, já sám budu chtít odpustit. Jestliže ze srdce neodpustím těm, kdo se provinili proti mně, jak můžu očekávat, že budu přijat do lásky? Když to moje srdce není schopný té lásky, abych mohl mít účast na lásce, tak přece musím já sám jakoby mít tu lásku v srdci, musím ji přijmout, musím se nechat tím Bohem prosvítit do té lásky, která od všechno odpouští, všechno omlouvá, nikdy nad nikým nezoufá, která je milosrdná. Bez milosrdní lásky není nebe. Pro nás, pokud já nezaujmu pozici milosrdné lásky. A proč to všechno takhle složitě říkám? No protože já se setkávám poměrně často s tím, že vlastně lidi, aniž si to uvědomějí, tak nalítnou jakoby na špek tomu zlu v tom, že mají pocit, že oni jsou ti soudci ex offo. Oni vědí, jak to je, oni mají to správné poznání, oni přesně vědí, co kdo udělal, proč to udělal, jak za to může a zaujímají pozici soudce. Ale kdo jsi, že soudíš blížního, říká písmo? Nebo proč soudíš toho, když sám děláš to též? Já znám už řadu lidí, kteří mi nakonec přišli říct, že řekli, a mě se to ostatně taky už stalo, že když člověk jakoby vůči někomu má pivku v něčem, říká, tohle mu vadí, tohle tamhle ten se chová takhle špatně, tohle přece se takhle nemá, jo, jakože, takže vlastně, jako proč na to tak jako podrážděně nebo výrazně člověk reaguje, že ho to nutí to odsoudit? No, protože to v něm rezonuje, s něčím v něm, že to není nějaká neutrální věc, ale právě mě to vadí, protože
moc dobře to mám někde v sobě v nějaké podobě vlastně taky. A já zabijím ten hřích jakoby na tom druhém člověku, jenže tím ho nezabiju. Takže to souzení druhých, proč soudíš druhýho, když sám děláš to též, to je, opravdu znám řadu lidí, kteří řekli, hele, já jsem začal se pohoršovat, rozhorčovat nad tím, že tamhle oni lžou. A pak se stalo, že já jsem během pár dní sám se dostal do situace, kdy jsem lhal. Nebo někdo jim říkal, já jsem tamhle říkal, tyhle, ty. Znám jednoho kněze, který říkal, jak oni můžou, ta čistota, to je prostě, to přece nejde, to je hrozný, takhle, jako ty smilníci tady, no a pak sám se vyspal s někým a byl v pytli. Jo? Že vlastně jako Bůh mu ukázal, počkej, to takhle nemůžeš. Takže dejme si pozor na to být soudci ex offo. Pranířovat a kritizovat něco nebo někoho, protože aby nám Bůh neukázal, tím, že od nás vzdálí svou ochranou ruku, zlo si s nás podá na dvě doby v tom samém tématu a uvidíme, jak budeme potom tak stateční a horlivý v tom soudu, už vůči sobě. A Ježíš tý cizoložní ženě říká, jdi, nikdo tě neodsoudil, já tě neodsuzuji, jdi a už nehřeš. Ano, naprav se, změň se, ano, samozřejmě, když kolem nás jsou nějaké špatné věci, jak je to špatný, musí se pro to něco dělat, aby to nepokračovalo. Ale jako byl bych opatrný zaujmout pozici soudce, toho mravokárce, který tady teďka jako určuje tresty a stanovuje prostě, jak se to má řešit. Protože, víte, já už jsem zažil hodně umírajících lidí. A když ty lidi už takhle jako se naklání ten jejich život, tak oni vám pak řeknou třeba spoustu věcí o svém životě, které dřív nikomu neřekli. A za klobouk by si je nedali. A když vidíte, jak to litujou, jak jsou z toho nešťastní, jak je to celý život trápí. Víte, kolik já jsem už zpovídal umírajících babiček, který byli na potratech. A jak celý život to v sobě nosili, jak se tím trápili a jak z toho byli usoužení. Ale já bych si je netroufl soudit. Já jsem naopak měl pocit, že právě jako to bylo takový pokání už to míst to, co třeba se stalo, že to svý miminko nechali zabít. A je spousta jiných hříchů, špatných věcí, který prostě třeba někdy můžeme mít tendenci takhle jako odsoudit a druhý kritizovat a dělat z toho nějaký velký závěry. Ale já si osobně myslím, že duch evangelia, prostě to, jak nás to Pán Ježíš učí, je něco jiného. Nesud. Buď milosrdný, buď velkorysý. Dej všemu čas. Ano, opakuju, nemůžem tolerovat zlo. Ale jak svatý Augustin říká, hřích nenáviď, ale hříšníka miluj. Naopak se mu žehnej a modli se za něj a o to víc ho miluj, aby ta atmosféra lásky ho vedla k pokání a k proměně. A když ty se na něm svezeš, všechno to na něho naháříš, ještě ho usvědčíš, ještě ho veřejně poháníš, nevím úplně, jestli to povede jeho k obrácení, jestli to povede tebe k větší lásce a zbožnosti a jestli to i těm všem lidem okolo nějak prospěje. Taky buďme v tom moudří a prozíraví. Teď k písmu svatým Jiří apoštol Pavel říká, to je se divný, já se o vás bojím, že se necháte, jako když slyšíte tady nějaké jiné evangelium a jiného Krista a jiného ducha, že to přijímáte. Tak aby jsme si hlídali, co je opravdu evangelní postoj, co je opravdu duch lásky, co je opravdu ta cesta do nebe, a aby jsme se nenechali takhle zbantošit do nějakých postojů soudů, nesmiřitelnosti, odsuzování a nějakého pranířování někoho, protože k tomu nám Pán Ježíš ani mandát nedal. Naopak Vasule třeba Pán Ježíš tam krásně říká, když ona si stěžuje, říká, co ty pyšný, který tady se takhle chovají a tohle hrozný přecelý, to se ti Pane Ježíši nelíbí. A on jí říká, hele, ty pyšný nech na mě, ty se za ně modli, ty je nesuď, modli se za ně, to nech mě. Já oni jsou moje děti a já i jim chci pomoct, aby se z toho dostali. A to neřeš, to nech na mě. Takže to je takový slovíčko k tomu, že opravdu, jestliže ze srdce neodpustíme těm, kdo se provinili proti nám, zavíráme si my sami cestu ke spáse. To není legrace. Samozřejmě emocionálně nám to nikdy může nejít, můžeme se zlobit, můžeme se cítit zraněně, můžou v nás být takové jako mechanismy, který jakoby naznačují, že toho člověka úplně nedokáže milovat celým srdcem. Tak je to taky nějaký proces, ale musíme chtít. Musíme chtít každého člověka, i toho nejhoršího, milovat, žehnat mu, přát mu dobré a ze srdce mu odpustit. Jinak si sami sobě zavřeme cestu. A to není legrace.
Tak vám přeju, aby nám Duch Svatý připomněl tyhle okamžiky, kdybychom my mohli si takhle zavírat cestu milosti, abychom si stali sami sobě špuntem na cestě do nebe tím, že se zatvrdíme, jak je v Písmu svatým, do druhého zatracuje, propadne pekelnému trestu. Tak já vím, že tohle téma je takový těžký, ale podívejte se, nade mnou je Pán Ježíš, který visí na kříži a říká: Otče, odpustím, oni nevědí, co činí. Tak až se setkáte se situací, kde máte pocit, že byste se na toho člověka chtěli zlobit, že byste ho chtěli odsoudit, se podívejte na Pána Ježíše na kříži. A on říká: Otče, odpustím svým vrahům, který ho z nenávistí tam mučili. A říká: odpustím, oni nevědí, co činí. Tak já říkám o všech lidech, kteří jakkoliv kde zřešili, a já jsem na té Moravě měl takových průšvihářů tam v tom baráku. Na Mírově jsem naštěvoval na Déčku prostě ty vrahy násobný a matkovrahy a prostě hrozný věci. A já o všech říkám: Otče, odpustím, oni jenom nevědí, co činí. Dej jim lásku do srdce, zachraně tím, že proměníš jejich srdce. Ale já se nenechám uchýlit k tomu, abych ty lidi odsoudil. To mě nenáleží. S Pánem Bohem, mějte se krásně.